Dalším bodem šestým je plán termínu konání řady zasedání města. Tak prosím, jestli máte záležitost, tak uvést. Já už jsem nakomentovala na ustavující zastupitelstvo, můžu k tomu to zopakovat, ale vnímám se, že je to již všem zastupitelům jasné, abychom to tady zbytečně nezdržovali. Je to někomu nejasné? Pro veřejnost, tak já nejsem předkladatel, zkuste to nějak teda objasnit. Tak jedná se o to, že v současné době není program zastupitelstv stanoven v nějakém předstihu, aby jak zastupitelé, tak veřejnost si mohli naplánovat své aktivity, ať už pracovní, tak i zájmové, protože každý během roku jsme na dovolení, máme nějaké pracovní povinnosti a pokud jsem zastupitel, tak prostě musím tyto akce koordinovat s tím, co postupně přichází tu běhu roku. Proto se domníváme, že je standardní záležitostí ve spoustě obcí i na úrovni krajů, že tento plán je s ročním předstihem zpracováván a zveřejňován. Na tento plán zastupitelstv bývá navázán také pravidelný plán jednání rad města nebo krajů, aby právě ty jednotlivé kroky na sebe navazovaly a každý se na ně mohl připravit. Proto jsme předložili návrh, aby rada města zpracovala roční plán, a kdy s ročním předstihem byl zveřejňován plán termínu konání zastupitelstev v Lipčicích a byl zveřejňován na internetových stránkách města, pravděpodobně i v Lipčických novinách. To je obsahem toho návrhu. Diskuse. Touto je navrženo usnesení číslo 6. Zastupitelstvo města ukládá radě zpracovat do nejbližšího zasedání zastupitelstva harmonogram termínů řádných zasedání zastupitelstva města na rok 2015. Konkrétní data zasedání budou zahrnovat úřední dny, to je z pondělí a středu. Aktuální plán termínů zasedání zastupitelstva bude celoročně zveřejněn na webových stránkách města Lipčice nad Vltavou. Pro kalendářní roky následující po roce 2015 bude plán termínu zasedání zastupitelstva zpracován nejméně s ročním předstihem. Kdo je pro přijetí usnesení? 6. Kdo je proti? 1. Ještě jednou hlasujte. 2 proti. Kdo se zdržel? Tak.